den všem příznivcům atletiky a především silničních vytrvalostních běhů. Vítejte na pražském náměstí Republiky, které je středobodem letošního 22. ročníku závodu Birell Grand Prix Praha 2017. Je to 10kilometrový silniční závod a znovu se těší opravdu absolutní světové úrovně. Na tento závod se těší také expert České televize pro silniční a vytrvalostní běhy Pavel Fasching-Bauer. Pavle, vítej ve vysílání. Dobrý podvečer. Pavle, čeká nás skutečně světový závod. Přibliž třeba to, co tě na něm nejvíce láká. Tak já si myslím, že největší lákadlo je, že tady máme první, druhou a čtvrtou ženu historických tabulek na 10 km na světě, takže to je dostatečné. Tenhle závod je šestým, tedy předposledním dílem letošního ročníku Ranček běžecké ligy, který je vlastně vůbec nejhodnotnějším, nejkvalitnějším běžeckým seriálem silničních běhů na světě. I tato pražská desítka se těší zlaté známky Mezinárodní asociace atletických federací. A Ranček běžecká liga dlouhodobě spolupracuje s charitativními organizacemi, ale my se nejprve podíváme na to, co se odehrálo v uvozovkách předprogramu, tedy dnes v podvečer, a to byl závod žen. Byla to velká premiéra, Pavle, protože ženy dostaly skutečně prostor v pražských ulicích, v historickém jádru města. Byl to vlastně závod výhradně bez mužů. Velká premiéra. Tak já si myslím, že to je dobrý nápad. Přitáhne to ženy, které nechtějí běžet ten závod s muži, necítí se na něj a mezi ženami se cítí lépe, vidí větší šanci na úspěch a já si myslím, že to může přilákat další ženy k běhu. My jsme tady sledovali právě v rámci ženského závodu skutečně obdivuhodné výkony, protože byl to závod tady na 5 kilometrů a některé z nich zaběhly svou trať hluboko pod 20 minut, vítězka dokonce pod 18 minut. Tak já bych jenom vítězce přál, aby pokračovala běhání a ještě třeba to stáhla a mohla běhat i na lepší světové úrovni. Už byla řeč o charitativních organizacích, se kterými spolupracuje Ranček běžecká liga dlouhodobě, je jich celkem 5 desítek a titulárním charitativním partnerem právě dnešního Birell Grand Prix Praha 2017 je organizace Světlo pro svět. A u mého mikrofonu ředitel organizace Světlo pro svět Richard Šinko. Pane Šinko, jak vy vlastně pomáháte nevidomým? Dobrý večer. Naše organizace se zabývá systémovou prevencí a léčbou slepoty v rozvojových zemích. V rámci toho máme i nějaké osvětové projekty v České republice. V rámci toho projektu Během proti slepotě mimo jiné podporujeme nevidomé běžce nebo běžce se zrakovým postižením. A já tady jako spolutraser při dnešním běhu budu mít Evku, což je jedna z těch, kterým se snažíme taky pomáhat a prostřednictvím kterých ukazujeme to, co děláme v těch rozvojových zemích. Evo, co vám běhání dává a jak často běháte? Tak dělá mi to strašně moc, dává mi to totální svobodu, dává mi to něco, co mě strašně baví, strašně mě to naplňuje, běhání mám prostě hrozně ráda a dává mi to výborný kamarády. A teď momentálně běhám tak 3x týdnu plus závody, protože ten mám jeden za druhým. Tak ať se vám ten dnešní závod podaří, děkuju. Běhat 3x víc než já. Dnešní závod na 10 kilometrů v Praze bude skutečně světový. Už o tom byla řeč, Pavle. Startují 3 ze 4 nejrychlejších závodnic na silniční desítce v celé historii a můžeme vypíchnout Viola Jepčumbaovou anebo Joycelyn Jepkosgejovou a my si poslechneme její názory, protože dnes by se mělo útočit i na světový rekord. Cítím se v Praze dobře, tak doufám rychlý čas. Chtěla bych si vylepšit osobní maximum, což by znamenalo i stanovení nového světového rekordu. V poslední době se mi trénovalo dobře, měla jsem kratší odpočinek a pak jsem se začala připravovat na tuhle desítku. Doufám, že to dobře dopadne. Pavle, jaké jsou dnes podmínky vůbec? Protože ty jsou nezbytně nutné, tedy optimální povětrnostní podmínky pro vytrvalostní běhy. Tak co se týče teploty, je úplně ideální. Teďka už je lehce pod mrakem, to teďka nevadí, když už je večer, ale fouká nepříjemný vítr. Takže uvidíme, nakolik bude závodníkům vadit, hlavně na Rohanském nábřeží. Trať je ale v podstatě rovina zde v Praze, ať už se jedná o 10kilometrovou trať nebo o půlmaraton, to je známé, čili trať by měla být rychlá. Trať je rychlá, dokázala to Viola Jepčumbaová loni, kdy zaběhla čas 30:24 a to bylo veliké horko, bylo skoro 30 stupňů.
už tenkrát mohla padnout hranice 30 minut a doufejme, že se jí dočkáme dnes. Birell Grand Prix Praha 2017 to není jen absolutní světová elita, ale my se moc a moc těšíme také na nejlepší české závodníky. Odpočinek byl na mě moc dlouhý, takže já už se těším, až konečně vyběhnu, i když je pravda, že zatím se do toho tréninkového procesu úplně nedaří vrátit, protože furt mám nějaké akce stěhování a takový, takže trošku teďka ten trénink byl frustraní, ale doufám, že ten odpočinek jsem si zasloužila. Kolik jste absolvovala tréninku? Asi 4. Jak tedy poběžíte? Jako vždycky, tak jak si řekne moje tělo a myslím si, že pražská atmosféra je tak úžasná, že doufám, že mě to zase strhne a bude z toho dobrý výkon. No tak doufám, že si překonám svůj osobní rekord, zaběhnu po 30 minut a budu nejlepší z českých běžců. Jak rychle hodláte začít? Asi s prvníma ženama, protože ty mají běžet taky po 30 minut a když to půjde, tak snad jim uteču. Nechcete být tedy poražen ženou? Ne, nechci, ale tady jsou ty ženy fakt nejlepší na světě, takže bude to těžké, ale pokusím se vypřednit. Titulární partner závodu. Sledujeme trasu závodu, teď právě ta červená linie probíhá Holešovicemi, tedy čtvrtí, kde se mísí staré tovární budovy se supermoderními galeriemi a tato 10kilometrová trať vede v podstatě převážně po Vltavském nábřeží. Přeběhy přes most, konkrétně přes Štefánikův most, ty jsou pouze 2. Máš pravdu, přeběhy můžou zpomalit trošku tuto trať, ale ta trať je velice rychlá a můžeme očekávat dobré časy. Hovořili jsme především o ženách, o ženském závodě, kde se bude útočit na nejhodnotnější čas světové historie a tady už sledujeme startovní listinu mužského závodu. Nechybí obhájce titulu Abraham Kipjatič, který zde zvítězil v roce 2016 v čase 27 minut a 40 sekund. Kromě Jiřího Homoláče bude patřit mezi nejlepší, nebo papírově nejlepší české závodníky Vít Pavlišta, účastník loňského evropského šampionátu v půlmaratonu. No a zde je už soupiska, startovní listina ženského závodu. Viola Čepčumbaová, to je rodačka z Keni, reprezentující Bahrajn. Joycelyn Jepkosgejová, ženy, na které se upírá největší pozornost, ale pozor také na jednu z nejrychlejších závodnic na této trati v celé světové historii. Další Keňanku Fancy Chemutajovou. To je závodnice, která umí 10 na silnici za 30 minut a 23 sekund. Řeč byla o tom, že se bude útočit, bude atakovat ten čas, který je vůbec nejlepší ve světové historii. Drží ho Joycelyn Jepkosgejová a shodou okolností také z Prahy. Ona hovořila o tom, že pražské závody opravdu miluje a daří se jí v české metropoli. No a stojí za zmínku. Ten výkon 30 minut a 4 sekundy znamená to, že se zároveň bude útočit i na pokoření hranice 30 minut. Tak byl to jeden z těch 4 světových rekordů, které jsme mohli vidět na jaře tady v Praze při pražském půlmaratonu. Byl to famózní závod a já doufám, že dnes souboji s Viola Čepčumbaovou to bude zase závod, který vejde do historie. Pavle, Jiří Homoláč naznačoval také to, že to bude v podstatě duel právě s těmi nejlepšími ženskými závodnicemi, tedy favoritkami. A teď už chvíle napětí, protože se odpočítávají poslední sekundy do startu Birell Grand Prix Praha 2017. Bude se útočit na světový rekord na silniční desítce v ženském podání. Největší favoritky Viola Čepčumbaová a Joycelyn Jepkosgejová. Letošní 6. díl Ranček běžecké ligy, tedy Birell Grand Prix Praha 2017, byl odstartován. Na startu nechybí například Roman Šeberle, bývalý světový rekordman a olympijský šampion v 10 boji, který si oblíbil závody Ranček běžecké ligy.
No a z první linie pochopitelně vystartovali největší favorité, ať už mužského, tak také ženského závodu. Mezi muži je třeba jmenovat také, kromě Abrahama Kipyatiče, obhájce titulu s časem 27:40 etiopského soupeře. A tím je Jemal Yimer Mekonnen, který umí desítku pod 27 minut a tím se řadí z celého startovního pole vlastně na místo jedničky tohoto závodu. A my jsme tady vyzdvihovali ženy, ale musíme vyzdvihnout i muže, protože máme tady dva nejlepší muže letošních světových tabulek na 10 km silničním běhu. A jsou to bratři. Je to Bernard Kimeli a Matthew Kimeli. Oba dva jsou na prvním a na druhém místě letošních světových tabulek. Bernard Kimeli, ten zaběhl čas, vynikající čas, 27 minut a 18 sekund a naprosto suverénně vládne světovým tabulkám před svým bratrem Matthewem Kimelim. Ten také zaběhl desítku hluboko pod 28 minut. Nejhodnotnější čas, tedy v podání Bernarda Kimeliho, padl v dubnu v Paderbornu na velmi oblíbené trati a také mimořádně rychlé trati. A jeho bratr ten druhý čas zaběhl jako mezičas na 15 kilometrů. Něco podobného jako Jocelyn Jepkosgejová, která zaběhla vlastně ten světový rekord jako mezičas při půlmaratonu. Bylo to opravdu fenomenální sledovat Jocelyn Jepkosgejovou a její výkon, ale nesnižujeme pochopitelně také Viola Jepchumbaovou. Byl to překrásný souboj na apríla 1. dubna právě v pražských ulicích v rámci půlmaratonu. Jocelyn Jepkosgejová měla ten mezičas 30:04 a Viola Jepchumová pouze o 1 jedinou sekundu pomalejší a jsou to dva nejrychlejší časy na 10kilometrové trati v celé historii. Tak já si myslím, že kdyby si uvědomili, že zrovna pokořují světový rekord, tak šlo je to o to jenom si vyměnit pozice v tom závodě. Takže tam mohla klidně Viola Jepchumbaová držet ten světový rekord. Ale dneska to bude trať pouze na 10 kilometrů a to bude opravdový souboj těchto dvou závodnic. To bude opravdový běžecký kvapík, když samozřejmě porovnáme ostatní závody seriálu Ranček běžecké ligy, protože jsme zvyklí především na půlmaratony. Tady už sledujeme absolutní čelo a tomu vládnou pochopitelně především zástupci afrických vytrvaleckých velmocí. Mezi nimi je také reprezentant Bahrajnu Almadžub Daza a nebo vynikající Japonec Tetsuya Yorozaka. To je 27letý závodník s osobním rekordem pod 27 minut a 30 sekund. Samozřejmě Japonsko řadíme dlouhodobě mezi absolutní vytrvalecké velmoci, jak výkonností, tak také co se týká organizace závodů. Já jsem, Pavle, moc zvědavý, také zase se vracím k ženské kategorii na výkon Fancy Chemutajové, protože to je taková, řekněme, třetí vzadu, je nejmladší z absolutních favoritek, teprve 22letá vytrvalkyně, ale umí desítku za 30:23. To je ta žena, která má čtvrtý nejlepší čas historie na 10 kilometrů a klidně se může stát, že dnes může překvapit, protože ten její odstup na první dvě ženy je pouze 20 vteřin a to už se může projevit třeba momentální forma, aby Fancy Chemutajová dokázala porazit buď obě, nebo jednu z favoritek. Hodnota světového rekordu v ženské kategorii je tedy 30 minut a 4 sekundy. Ten závod je naplánován tak, aby se běželo na hranici 30 minut. A to znamená v podstatě jednoduché mezičasy. Když to zjednodušíme, tak na druhém kilometru, ke kterému už se závodnice a závodnice blíží, tak by měli protínat tuto metu v čase 6 minut, tedy ty nejlepší ženy, tak aby atakovali právě 30-minutovou hranici. A bylo by to opravdu fenomenální. Moc a moc přejeme celému seriálu Ranček běžecké ligy, aby se to podařilo, aby právě ten první rekord, respektive ta premiéra pokoření hranice 30 minut padla právě v Praze. Do závodu pustila vytrvalce primátorka hlavního města Prahy Adriana Kanáčová.
Paní Krnáčová, startovat je asi čest, ale já o vás vím, že vy běháte. Nebyla byste radši v tom běžícím davu? Byla, určitě byla, ale jako moje tělo je už staré a pravděpodobně asi proto mám celkem často zranění sportovní, takže v létě jsem si udělala něco s achilovkou na pravé noze, teďka mám levé lítko, takže já se snažím příště, vždycky se snažím, si řeknu, že příště budu běžet a pak to takhle dopadne, ale tak co se dá dělat. Máme více než 5 minut po startu a běžci stále kolem nás proudí a proudí. Je jich tu spousty, tak jak velká je to reklama pro Prahu? Určitě je to velká reklama pro Prahu, ale i pro běh, pro pohyb, pro sport jako takovej. Praha patří k sportu, sport patří k Praze a já jsem šťastná, že stále víc a víc lidí se registruje k aktivnímu běhání. To je nejlepší zpráva, protože když běhají, tak nezlobí. Děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji. Birel, titulární partner závodu. Kdo si hraje nezlobí, kdo běhá také nezlobí, bylo to na nejvíc výstižné. Tady sledujeme vedoucí závodnici Joycelyn Jepkosgejovou, která spolupracuje s pacemakerem. Pro ženský závod byli vypsáni celkem 3 vodiči, Ezekiel Kemboi, Ismail Motosio a další Keňan Nicholas Korir. Jsou mimochodem vynikající vytrvalci. No a my sledujeme stále ještě startující závodníky a samozřejmě i startující představitelé charitativních organizací a závodníky, kteří si plní své výzvy v rámci Birel Grand Prix Praha 2017. Sledovali jsme také několik nevědomých běžců, kteří spolupracují se svými vodiči. A tady už zase čelo závodu. A trochu nečekaný vývoj v ženském závodě, protože nečekali jsme, že už na 2. kilometru bude Joycelyn Jepkosgejová sama. Mně tam chybí další 2 Keňanky. Nevím, co se stalo, protože meta 2 kilometrů není až zase tak... Není to vzdálenost, na které by se už měly dělit ženy v tomto závodě. A stále sledujeme pacemakera, kterým je Ezekiel Kemboi. Společně s ním je tam tedy pochopitelně vedoucí žena, čili Joycelyn Jepkosgejová, a drží se tam také Yuta Shitara, to je japonský vytrvalec s osobním rekordem například na maratonu 2:09:27. To je spíše vytrvalec ještě na delší tratě. Možné je, že Viola Čepčumbová a Fancy Chemutarová zvolili trošku jiné tempo, protože teď jsme mohli sledovat mezičas 5:54, to je zhruba o 6 vteřin rychleji, než je plánováno. A představovali to výsledný čas 29:30, takže možná, že další 2 Keňanka a zástupkyně Bahrajnu se drží zpátky a čekají spíš na to, že zaútočí v druhé polovině závodu. Tady sledujeme levý břeh Vltavy, čili konec Štefánikova mostu těsně před osvětleným letenským tunelem, kterému se pochopitelně běžkyně a běžci vyhnou. Následuje ostrá zatáčka doprava a poté už úprk směrem k Holešovicím a tam zase následuje obrátka přibližně na 3. kilometru a právě v oblasti Holešovic teď probíhá Joycelyn Jepkosgejová společně a ve spolupráci se svým vodičem. Tady jsou právě mezičasy, které by měla Joycelyn Jepkosgejová v ataku vlastního světového rekordu plnit. A na 2. kilometru měla náskok 7 vteřin. Je to neuvěřitelné. Tohle je tady ten plán, 30 minut a 4 sekundy. To je výsledný čas, který měla, respektive v rámci půlmaratonu to byl mezičas právě 1. dubna zde v Praze. A je to aktuální světový rekord, tedy 30:04. Druhý nejlepší čas historických tabulek drží Viola Čepčumbová, která se teď pohybuje na 2. až 3. pozici. 30:05. To je druhý nejlepší čas historie. Pořadatelé udělali maximum, tu trať hodně zrychlili. Vidíme, že povětšinou vede na asfaltu. A když tam jsou kostky, tak vedle je asfaltový pás, čili pro běžce je to velice dobrý povrch. A je jenom na nich, jak se poperou z tratí.
Tady vidíme velice ostré tempo, které nasadili vodiči mužského závodu. Pro mužský závod byli určeni dva pacemakeri, opět Keňané, Robert Mway a Abel Kipchumba. No a mezi nejlepšími nechybí právě obhájce titulu Abraham Kipyatič. Ono to skutečně v běžeckém světě mnoho znamená, když v rámci závodu na území České republiky, těchto elitních světových běhů, silničních běhů, dokáže někdo obhájit titul. A potom právě touží Abraham Kipyatič. Loni mu stačil čas 27:40, ale já si troufám říct, že s tímto výkonem by nemusel dnes uspět. To tempo je velice rychlé. Já jsem se stačil všimnout, že běžci probíhali čtvrtým kilometrem a tam byl mezičas zhruba na 27:20, což by bylo obrovské tempo. Minulý rok se běželo 27:40, takže vlastně o 20 vteřin rychleji než v loňském roce. Ono se vždycky v těchto elitních závodech při nabité konkurenci běží na určitý konkrétní čas, ať už je to traťový rekord, anebo v dnešním případě, a to je stále reálné a aktuální, na nejlepší světový výkon tohoto roku. Znovu opakuji jeho hodnotu. 27 minut a 18 sekund. Jeho držitel Bernard Kimeli je také na trati. A i on by mohl posunout vlastní světové maximum. Bernard Kimeli je také v této elitní skupince. Je to ten běžec vlastně uprostřed té první řady. Teď právě závodníci probíhají už na 5. kilometru. Stále jsou na levém břehu Vltavy v oblasti Holešovic. Pětičlenná skupina. No, v těchto kratších závodech, když tedy porovnám 10kilometrovou trať s půlmaratonem, se stává často, že se oddělí velice brzy poměrně málo početná skupina. A tady sledujeme opět čelo ženského závodu. Tam je všechno při starém. Joycelyn Jepkosgejová, ta stále spolupracuje se svým elitním pacemakerem, kterým je Ezekiel Kemboi. Já se ještě vrátím k mužskému čelu. Tam Bernard Kimeli vlastně udává tempo. Taky nečekané, protože do 5. kilometru, ještě dále do 6. možná měli dělat tempo vodiči, ale Bernard Kimeli, lídr letošních tabulek, se asi cítí v velice dobré formě a převzal tempo tohoto závodu. Tenhle závod je pochopitelně specifický tím, že je v uvozovkách noční, přesně řečeno běží se už za tmy. Mezi 18. a 19. hodinou se setmělo a teď vidíme vlastně průběh, už návrat právě do centra města. Stále se tedy běží v oblasti Holešovic, okolo pražské tržnice a oblasti, které se říkalo Jatka, nebo říká. A tady vidíme opět mezičasy. Mezičasy jsou velice rychlé. Stále se atakuje nejlepší světový výkon této sezony. 27:18. To je výkon v držení Bernarda Kimeliho. 13:36. Výsledný čas 27:12. To je prostě atakování nejlepšího letošního času a oba dva bratři, jak Matthew, tak Bernard Kimeliové, jsou na čele tohoto závodu. Je to opravdu fantastický výkon také běžců v mužské kategorii. Já ještě doplním vůbec historické tabulky, kterým vládne Leonard Common. Před 7 lety zaběhl čas 26 minut a 44 sekund a je to vlastně stále jediný výkon na této trati na silniční desítce pod 27 minut. Takže opravdu dnes zažíváme fantastické výkony. 5. kilometr, kterým probíhá Joycelyn Jepkosgejová ve fantastickém mezičase. Ten neuvěřitelný mezičas. Tomu snad ani nelze věřit, protože to by bylo 29:12. To je o 50 vteřin zlepšení světového rekordu. Ten plán byl zaběhnout světový rekord, který má hodnotu 30:04 a teď se běží neuvěřitelně, tedy v podání Joycelyn Jepkosgejové a pacemakera. No, věřme, že to tempo nebude uvadat. Možná to vypadá, že pacemaker Ezekiel Kemboi usměrňuje tempo Joycelyn Jepkosgejové, která je mimořádně motivovaná na to, aby překonala vlastní světový rekord z Prahy z dubna 2017, 30:04.
teď už se nedivím, že Jocelyn je ve vedení sama, protože tohle je opravdu neuvěřitelné tempo, které dneska tato běžkyně předvádí. Vynikající výkony předvádí také bratrská dvojice Bernard a Matthew Kimmeliovi, kteří udávají tempo. Kipjatic, ten je až na 8. místě a už odpadl z té elitní skupiny. Má ztrátu 11 sekund a to už bude ve druhé polovině trati extrémně náročné dohánět. Takže spolupráce bratrské dvojice, bratrského páru Bernarda a Matthewa Kimmeliových zatím vychází na 6. kilometru. 11 000 závodníků se prezentovalo na startu a to v podstatě znamená více než 10 minut, 10minutový start, který si užívají diváci podél trati v prostoru startu. Zde u Prašné brány před divadlem Hibernia, před obecním domem. Nádherné historické prostory centra Prahy. 17. minuta právě probíhá a Bernard Kimmeli drží fantastické tempo a ta původně 5členná skupina už se odděluje, řídne a dokonce se trhá v podstatě na individuální, no to nejsou skupinky, ale na jednotlivce. A mezi závodníky je, mezi prvními 3 závodníky je Ronex Kipruto. Tohoto závodníka jsme v čele určitě nečekali, protože jeho čas zatím na 10 km je 28:45, daleko za časy dalších závodníků. A tomuto závodníkovi je pouhých 18 let. Bude mu 18 let teprve za měsíc, Pavle. Je to neuvěřitelný výkon Ronexe Kipruta, který je ročník 1999. A znovu musíme pohlédnout na čelo ženského závodu. No není divu, že Jepchumbaová, ale také spolufavoritka a 4. žena světové historie, další Keňanka, neakceptovali tempo Jocelyn Jepkosgejové, protože to tempo je úžasné a útočí se na světový rekord. Teď je to jasné. Ty plány ještě mnohem překračuje Jocelyn Jepkosgejová ve spolupráci s Ezekielem Kembojem, svým pacemakerem. Ale i obě další ženy běží na současný světový rekord. Takže to není o tom, že by běželi pomalu, když ztrácí na Jocelyn Jepkosgejovou, ale i tyto ženy běží na světový rekord. Opravdu neuvěřitelný závod v ženské kategorii. No byla by to určitá smůla nebo taková ironie v případě Viola Jepchumbaové, která pokořila hodnotu světového rekordu nebo tehdejšího světového rekordu. Teď mám na mysli právě půlmaratonskou trať 1. dubna v Praze, kdy probíhala 10 kilometry v čase 30:05, ale v tu chvíli už byla pomalejší než právě její i současná největší soupeřka Jocelyn Jepkosgejová. A dnes se můžeme dočkat něčeho podobného, že Viola Jepchumbaová také pokoří světový rekord, který platil před tímto závodem, ale nestane se světovou rekordmankou. To jsou samozřejmě sportovní atletické paradoxy. A v čele mužského závodu stále ta samá trojice na 7. kilometru zhruba za 19:05. To je pořád výborný mezičas a pořád se běží na nejlepší světový výkon letošní. Ten drží Bernard Kimmeli, který je opravdu ve hře o titul na Birel Grand Prix Praha 2017 a dá se říct, že vypadá nejvíce svěží z celé trojice. Ve hře je také jeho bratr Matthew Kimmeli a zmiňovaný mladíček Ronex Kipruto. Oni všichni 3 si téměř nemají co vyčítat, co se týká věku, protože Matthew Kimmeli to je teprve 19letý junior a jeho bratr Bernard Kimmeli je jen o 3 roky starší, nebo o necelé 3 roky. 11 000 běžkyň a běžců je na startu hlavního závodu dnešního běžeckého svátku v centru Prahy. Závodníci už jsou na 8. kilometru, tedy ti nejlepší. Bernard Kimmeli v podstatě převážně udává tempo. Je to obrovský úprk. Teď běží po boku Matthewa Kimmeliho, tedy svého bratra.
Uvidíme, kolik sil bude mít Ronex Kipruto, který má osobní rekord 28 minut a 45 sekund. Aktuálně se drží na 3. pozici. Ale samozřejmě ten výkon, jeho osobní rekord může být určitým způsobem zkreslující, protože není pochyb o tom, že tento 17letý keňský mladík se bude neustále zlepšovat v příštích týdnech, měsících a letech. Tohle je pohled na Jocelyn Jepkosgejovou, která atakuje vlastní světový rekord 30.04. Praha má reálnou naději, že bude prvním městem světové atletické historie, které bude svědky pokoření hranice 30 minut v silniční desítce v ženském podání. A Jocelyn Jepkosgejová vypadá velice dobře, já jsem trošku měl strach, jestli to nebude přepálené, ale zatím to tempo velice drží. A tady se dějí věci možná v mužské kategorii, přeci jenom, a kdo to ztrácí, vypadá to na Kipruta, ale už jsou opět závodníci pohromadě, ale vypadá to, že Bernard Kimeli se snaží ostřit tempo. Teď je tam na chvostu Matthew Kimeli, protože Ronex Kipruto se přiblížil a doslova dýchá na záda Bernardu Kimelimu. Tady jsme viděli divokou epizodu mezi Bernardem Kimelim a 17letým Ronexem Kiprutem. Ten, dá se říct, jako by si běžel vlastní závod, i když to říkám s nadsázkou, ale on v rámci té trojice příliš nespolupracuje. Možná očekává nějakou výraznější spolupráci bratrské dvojice, to je pochopitelné, ale Ronex Kipruto je na tom také velice dobře. A já jenom ještě divákům bych chtěl přiblížit, jak Jocelyn Jepkosgejová dneska běží. Ona běží na čas, který by mohl být rychlejší, než je dráhový světový rekord na 10 km. Takže opravdu něco úžasného. Tak doufáme, že jí to vydrží. Praha je opravdu běžcům a běžkyním zasvěcená. Kromě 10kilometrové trati jsou ověnčeny zlatou známkou Mezinárodní asociace atletických federací také další 2 závody, tedy jarní půlmaraton a také květnový maraton, který odstartoval už v roce 1995 a nyní se Česká republika pyšní jako největší světová velmoc silničních běhů, co se týká organizace a připravenosti a kvality. Hned 7 zlatým známkám pro rok 2017. Sledujeme mužskou elitu. Stále je to trojice, která bojuje o titul pro rok 2017. Probíhá 24. minuta tohoto závodu. Bernard Kimeli společně s Ronexem Kiprutem a také Matthew Kimelim. To je trojička, která si to s největší pravděpodobností rozdá o titul na 10kilometrové trati pro rok 2017. A Bernard Kipruto je nejaktivnější, především ve druhé polovině trati. A teď vidíme Matthew Kimeliho vpravo, který se zase dotáhl na svého bratra a snaží se utrhnout Ronexe Kipruta. Teď možná vidíme klíčový okamžik, co se týká souboje dvojice bratrů Kimeliových proti Ronexi Kiprutovi, protože bratrská dvojice spolupracuje. Jocelyn Jepkosgejová, aktuálně nejrychlejší žena, vlastně od startu, od prvního kilometru vládne průběžné klasifikaci ženské kategorie a je blízko pokoření světového rekordu a nejenom to, překonání hranice 30 minut. Nádherné kulisy připravuje tento závod pro běžkyně a běžce na Birel Grand Prix Praha 2017. Teď už přichází druhý a závěrečný přeběh přes most. Je to Štefánikův most, který spojuje levý a pravý břeh Vltavy a po jeho přeběhu závodníci už zamíří do historického jádra centra města a to znamená do cílového prostoru na náměstí Republiky. Teď už se oddělila bratrská dvojice Bernard Kimeli a Matthew Kimeli. Ronex Kipruto je třetí a ale Matthew Kimeli to nevzdává, tam trošku se udělala mezera v zatáčce, to se stává. Bernard to zkusil na svého bratra, ale Matthew to nedá nic zadarmo. Je to nádherný souboj. Bratrská dvojice Bernard Kimeli a Matthew Kimeli si to teď rozdává o průběžné první pořadí
a jsou opravdu hodně blízko. A teď Matthew Kimeli se snaží nastoupit Bernardu Kimelimu. Nádherný závod a nádherné kulisy. Ještě jednou připomínám, Krásná Praha. Nejlepší světový výkon tohoto roku. Jeho držitelem je Bernard Kimeli, to je muž ve světlejším trikotu, tedy ve světle modrém, který teď běží po boku svého bratra Matthewa Kimeliho. 27 minut a 18 sekund je nejlepší světový výkon této sezony, na který oba dva, tedy Bernard i Matthew Kimeliovi, útočí. Krásný souboj bok po boku. Teď už se blíží skutečně do finále, do cílového prostoru. Já si myslím, že tady se ukazuje krása běhu, krása atletiky a všichni diváci si to u televizi musí užívat. Tady diváci jsou napjatí, sledují to na obrazovkách a za chvilku uvidíme oba dva bratry tady u nás na náměstí a na modrém koberci, než proběhnou cílem. My už také vyhlížíme nejúspěšnějšího muže tohoto ročníku Birel Grand Prix Praha 2017, ale tady sledujeme Joycelyn Jepkosgejovou, která je blízko světovému rekordu. A znovu se dostáváme mezi mužskou elitu. Bernard Kimeli ustál tlak Matthewa Kimeliho. Teď už je to skutečné finále. Poslední stovky metrů. Čas neúprosně letí, 26:40. Ještě něco málo přes 30 sekund zbývá Bernardovi anebo Matthew Kimelimu, aby se stal lídrem letošních světových tabulek. Nádherný souboj o první místo. Matthew Kimeli anebo Bernard Kimeli. Bernard Kimeli byl nejaktivnější v tomto závodě a zaslouženě si běží pro prvenství. Je to vyčerpávající finish. Ještě Ronex Kipruto se snaží zasáhnout. Bernard Kimeli se stává vítězem Birel Grand Prix Praha 2017 o 1 sekundu před svým bratrem a viděli jsme nejrychlejší silniční desítku ve světovém měřítku tohoto roku. Opravdu nádherný závod ve vynikajícím čase. Oba dva bratři překonali nejlepší letošní výkon na 10 kilometrů a ten souboj byl vyberoucí. 27 minut a 10 sekund, to je čas vítěze v rámci Birel Grand Prix Praha 2017. Fantastický výkon předvedl také Matthew Kimeli, který obsadil druhou pozici. No a výrazný osobní rekord si vytvořil také třetí v pořadí, kterým je Ronex Kipruto. A také Nor Sondre Nordstad, který teďka dobil do cíle, běžel pod 28, to ještě nikdy nezaběhl. Takže pro plno závodníků to byly osobní rekordy. A potvrdilo se, že dneska byly opravdu výborné podmínky pro běh. A v případě norského vytrvalce je to nejlepší evropský výkon tohoto roku. Fantastické časy nabídla podle očekávání tato soutěž, ale ještě se vraťme k ženské kategorii, protože tam to byl ten plán, jasný plán a ambice na světový rekord. 30 minut a 4 sekundy, to je aktuální hodnota světového rekordu, nejlepšího výkonu na 10 km na silnici v celé ženské historii. Jeho držitelka útočí na překonání vlastního výkonu 30:04. To je ten čas, který nás zajímá. A také samozřejmě 30-minutová hranice. Neměli jsme mezičasy na 7. 8. kilometru, takže jen věřme, že Joycelyn Jepkosgejová udržela to tempo a řítí se do cíle v novém světovém rekordu. Vynikající práci samozřejmě předvedl také Ezekiel Kemboj, který je pacemakerem nejlepší ženy a teď už ji pustil, aby si užila chvíle slávy. 30:04, to je tedy aktuální světový rekord. Ještě má Joycelyn Jepkosgejová dost času a je blízko. Už ji vyhlížíme v cílovém prostoru. Joycelyn Jepkosgejová, 23letá Keňanka, se blíží do cíle a stihne to. Uvidíme nový světový rekord a Praha se dočká jako první město v celé atletické historii prvního pokoření 30-minutové hranice na silniční desítce. A je to tam. 29 minut a 43 sekund. Neuvěřitelný rozdíl od stávajícího světového rekordu. Joycelyn Jepkosgejová je královnou silnice. 21 vteřin. To je zlepšení současného rekordu. Poprvé v historii jsme viděli ženský výkon na silniční desítce pod 30 minut. Je to ohromná fantazie. Já připomínám
při pohledu na právě dobíhajícího Jiřího Homoláče, že je to také velká výzva pro muže. A jako druhá přibíhá Viola Křepčumbová, 30:24, také vynikající čas. Je to její loňský čas, kterým zvítězila v Praze a byla 3 sekundy od tehdejšího světového rekordu. A jako třetí byla Sheila Kyprotičová, která také se dostala pod 30 minut a 30 vteřin. 3 výkony pod 30,5 minuty. Karlo Kapalbo, předseda organizačního výboru Ranček běžecké ligy, gratuluje vítězce Joycelyn Jepkosgejové a společně s ní se raduje z nového světového rekordu. A já myslím, že Karlo je velice šťastný, on nás potkal před závodem a tak nám trochu říkal, nezakřikněte to, neříkejte to moc brzo, že se běží na světový rekord, ale splnilo se to, co jsme všichni čekali. No nemohli jsme si to odpustit, to je pochopitelné, ale nezakřikli jsme to je podstatné. Joycelyn Jepkosgejová zvítězila v čase 29 minut a 43 sekund. 21 sekund jí dělilo od svého předchozího výkonu, kterým už tak vládla historickým světovým tabulkám, tedy 30:04. A byl to výkon rovněž z pražských silnic, ulic a dlažebních kostek. No, pacemaker Kemboy doklusal do cíle, odvedl vynikající výkon. Mně se ta spolupráce velice líbila, protože on měl běžet na 30 minut, to znamená každý kilometr za 3 minuty, ale on vycítil, že Joycelyn Jepkosgejová má navíc a nesnažil se jí brzdit a naopak jí mohli jsme vidět, že běží pořád 2-3 kroky před ní a neustále jí hnal dopředu a nakonec se z toho stal tento vynikající světový rekord. Čas Jiřího Homoláče nemáme oficiálně potvrzen, ale myslím, že to bylo 30 minut a 14 sekund. O 30 vteřin prohrál Joycelyn Jepkosgejovou. Jiří Homoláč měl ambici na pokoření 30-minutové hranice. Nenaplnil to tak úplně, ale on je po 2měsíční přestávce, kterou vyplnil velmi kvalitní hodnotnou přípravou, stejně jako Eva Vrabcová-Nývltová. Ta vlastně dnes startuje poprvé od mistrovství světa v Londýně, kde excelovala na maratonské trati a obsadila skvělé 14. místo jako jedna z nejrychlejších Evropanek. Eva Vrabcová-Nývltová už je také v cílovém prostoru a plná sil a to je dobře. Její čas něco málo přes 33 sekund, 33:07. Tak není to nejrychlejší čas Evy, samozřejmě slyšeli jsme, že má za sebou pouze pár tréninků, hlavně odpočívala po maratonu. A já bych znovu chtěl ocenit ten její výsledek na mistrovství světa v Londýně. Joycelyn Jepkosgejová, nová světová rekordmanka na desítce. Joycelyn, you are the first one to run under 30. So how is it to be the first one in the history in whatever? I'm very happy. I thank God for making me to be the winner of today and to break a world record. I'm very happy. I was very confident and I was hoping for the best because of the training I done. So I was very happy. From the beginning, you were faster than the world record. So it looked really easy from you. Yeah, it was not easy. Very tough. Yeah. Okay. What does it mean for you? Sorry? What does it mean for you to be the first one under 30? It means a lot for me. I think I'm very proud of it. So I'm okay. Thank you very much and congratulations. Ptala jsem se Joycelyn Jepkosgejové, co to pro ní znamená být vůbec první ženou, která prolomila hranici 30 minut, tak říkala, že to pro ní znamená hrozně moc, že dokázala se dostat pod tuto hranici jako vůbec první na světě. Ptala jsem se jí také na to, jak se jí běželo, protože ona od začátku běžela rychleji, než právě byl ten stávající světový rekord, tak říkala, že to nebylo vůbec jednoduchý. Celý ten závod byl hodně těžký, ale že je strašně ráda, že se jí to podařilo.
No a svoje chvíle slávy si po boku světové rekordmanky užívá také Ezekiel Kemboi, což byl její vodič. Už jsme obdivovali jeho vynikající práci, výkon. Ono to bylo nejenom vlastně to rozvržení tempa, ale také určitá komunikace právě s Joycelyn Jepkosgejovou během trati. Tady už sledujeme výsledkovou listinu 27 minut a 10 sekund. To je nejrychlejší silniční desítka letošního roku ve světovém měřítku. Bernard Kimeli tedy vylepšil svůj vlastní nejlepší výkon a pod tuto hranici, pod hranici 27.18, což byl nejlepší světový výkon před tímto závodem, se dostali další dva závodníci. Další tři. Jo, pardon, další dva závodníci. Celkově tři. Takže první tři závodníci na světě letos jsou z Prahy. Světová rekordmanka z Prahy. Co víc si můžeme přát? To je opravdu snový ročník Ranček běžecké ligy, protože to odstartoval půlmaraton 1. dubna. Tam právě Joycelyn Jepkosgejová zaběhla světové rekordy na půlmaratonské trati i tedy na průběžném mezičase na 10 kilometrů. No a dnes se začínajícím podzimem nebo končícím létem ještě vylepšila ten už svůj famózní čas těsně nad 30 minut. Tentokrát to bylo hluboko právě pod tuto hranici. Jiří Homoláč byl nejlepším českým reprezentantem dnes. Jirko, jak se vůbec běželo? Tak běžel jsem čas asi 30:13, což je můj nejrychlejší čas tady na této trati. Běželo se mě dobře, běžel jsem ve skupince s Brazilcem, Francouzem a tak, ale jako není to úplně top čas, ale já jsem uprostřed maratonské přípravy, takže si myslím, že to je dobrý. Vy jste ale na předzávodní tiskové konferenci říkal, že nechcete dopustit, aby vás porazila žena. Stalo se. Tak ale jaké je... Běžela světový rekord, Joycelyn Jepkosgejová. Jaké je to vůbec být takhle svědkem světového rekordu? Tak to nevím, já myslel, že byla za mnou právě. Nebyla. Dobře, tak jí gratuluju. Děkuju. Titulární partner závodu. Charlie má... Eva Vrabcová-Nývltová už také dokončila 10kilometrový závod. Evo, vy jste příliš po mistrovství světa netrénovala, odpočívala jste tak, jak dnes bolela desítka. No, musím přiznat, že to trošku bolelo, protože desítka je na mě už hodně rychlá, vzhledem k tomu, že poslední 3 měsíce jsme rychlost vůbec netrénovali, tak jsem si říkala, no, bude to sprint a byl, obzvlášť holky, když běželi na světový rekord, to bylo úžasný. Co tomu říkáte, že vůbec v Praze padl ten světový rekord a poprvé vůbec hranice 30 minut? Je to naprosto neskutečné a hrozně moc gratuluju všem pořadatelům, protože ze svých zkušeností, co ze světových nebo ze všech závodů mám, tak Praha je jednoznačně nejlepší úplně ze všeho, i když počítám lyžování, takže já to tady miluju a jsem hrdá, že jsem Češka. Děkuji vám za rozhovor. Slyšeli jsme rozhovory nejúspěšnějších českých závodníků, což byly podle očekávání Jiří Homoláč a Eva Vrabcová-Nývltová. Pavle, já se ještě vrátím k interviewu s Jiřím Homoláčem. On vlastně vůbec nevěděl, že nejrychlejší žena běží před ním. Tam jsme mohli vycítit lehké zklamání a já si myslím, že to je jenom dobře, protože nemůžu být spokojen, že mě porazí žena, byť ve světovém rekordu. Jakož jsem první nejlepší běžec český, tak jsem si představoval, že porazím všechny ženy v poli. Jiří Homoláč byl hodně překvapen, když se to vlastně dozvěděl až v cíli. Možná by měl větší motivaci, kdyby věděl o Joycelyn Jepkosgejové. Tak já ani netuším, kde mu mohla utéci, protože to čelo, tam neběží moc závodníků a závodník si to dokáže pohlídat, s kým běží, takže nevím, kde se mu v šeru Prahy Joycelyn Jepkosgejová ztratila. Bernard Kimeli je vítězem mužského závodu. Bernard, it was a great run with you and your brother at the end. So how was the end from your point of view? The pacemakers was very good. At 4 kilometers was good, but it's slow a bit. 5K slow a bit. So Matthew Kimeli boost, but it's okay. What about the time? How are you satisfied with the time you did? Yeah, I was satisfied. Yes. Okay, thank you very much.
Bernarda Kimeliho jsem se ptala na to, jak hodnotí ten čas, tak říkal, že je s ním strašně spokojen. Mluvil i o tom, že nebyl příliš spokojen s tím, jak pacemakeri rozeběhli ten závod. To byl i ten důvod, proč on je pak předběhl a běžel bez ohledu na nich a říká, že to byly strhující závěrečné 2 kilometry s jeho bratrem a že je moc rád za to, že tady v Praze zvítězil. Bernard Kimeli byl nejaktivnější v průběhu 10kilometrové trati a zaslouženě zvítězil v nejlepším světovém výkonu. Ještě taková zmínka směrem k rozhovoru s Evou Vrabcovou-Nývltovou. Ona zmínila, že to byl podle očekávání velký úprk až sprint. To se naplnilo a musíme dodat, že jak Jiří Homoláš, tak Eva Vrabcová-Nývltová vlastně už jsou závodníci spíše na ty delší trati než na 10. Tak už jsme to tady zmínili, Eva má po vynikajícím maratonu v Londýně na mistrovství světa. Jirka Homoláš chce běžet teďka na podzim maraton, čili ani ta jeho příprava není úplně na 10 km, ale spíš se připravuje na maraton. Ale už jsme to tady zmínili. Já si myslím, že kdyby Jirka věděl, že Jocelyn běží před ním, tak by ho to vyhecovalo k lepšímu výkonu. Viděli jsme výsledkovou listinu ženského závodu. Jsme moc rádi, že hned na té první stránce, která obsahovala 7 položek, čili 7 jmen, se objevila česká vlaječka právě zásluhou Evy Vrabcové-Nývltové, která vlastně pokaždé, když startovala v těchto elitních závodech Ranček běžecké ligy, tak se prosadila velmi vysoko do výsledkové listiny. I v konkurenci skvělých afrických závodnic. Já jsem zvědavý, jaký zvolí harmonogram běhu teďka na podzim, kde Evu ještě uvidíme, protože máme před sebou Ústí, půlmaraton, to je za týden, pak máme ještě před sebou Běchovice, takže já se jenom těším, že ještě Evu někde uvidíme, protože to je teď běžkyně, která dělá čest české atletice. Ano, bylo to znovu pokaždé, kdy se představila na vrcholné mezinárodní soutěži. Teď mám na mysli olympijské hry nebo loňské mistrovství Evropy a také světový šampionát v Londýně, kde obsadila vynikající 14. místo na maratonské trati. Já si myslím, že to je nedoceněné do dneška, protože to je něco neuvěřitelného v té obrovské konkurenci. Být 14. na světě a maraton, to je převeliká konkurence. A myslím si, že nebylo to příliš doceněno, ten výkon Evy, a já si myslím, že do budoucích letech to bude ještě, budeme na to vzpomínat. Teď už dochází k slavnostnímu aktu, totiž vyhlašování těch nejlepších. Tohle je tedy absolutní pořadí, mužská kategorie. Na 3. stupínek vystoupal Ronex Kipruto, teprve 17letý keňský mladíček, který nestačil pouze na dvojici letos nejrychlejších závodníků. Na bratrskou dvojici Matthewa Kimeliho a na vítězného Bernarda Kimeliho, který vylepšil vlastní nejlepší světový výkon tohoto roku na 27 minut a 10 sekund. Tak Matthew si bude muset počkat ještě, než svého staršího bratra porazí, ale byl to úžasný závod. Ještě připomínám věk všech 3 nejlepších. Už jsme několikrát zmiňovali, že Ronex Kipruto oslaví 18. narozeniny teprve letos v říjnu. Matthew Kimeli, který obsadil 2. místo, tak je stále věkem junior. Je to 19letý vytrvalec a 22 let bude zítra Bernardu Kimelimu. Všechno nejlepší. Krásný dárek. V závodech Ranček běžecké ligy v podstatě nejčastěji slyšíme, kromě státní hymny České republiky, hymnu keňskou. Tu si vyslechneme i dnes a mohou si ji vychutnat a zaspívat všichni 3, můžeme to nazvat medailisty, všichni 3 medailisté, protože medaile se zde udělují. To znamená Bernard Kimeli, Matthew Kimeli a Ronex Kipruto, čili vesměs keňští vytrvalci. Right now, celebrating the greatest runners in this race of the elite men category. Dámy a pánové, na počest vítěze zazní hymna. Ladies and gentlemen, the national anthem of the winner will be played.
Tohle je trojice nejlepších závodníků na 10kilometrové trati v rámci Birel Grand Prix Praha 2017. Viděli jsme nejlepší světový výkon této sezony v podání Bernarda Kimeliho, který stojí uprostřed jako vítěz 22. ročníku tohoto závodu. Je to trojice nejlepších světových vytrvalců na 10 km v letošním roce. 27 minut a 10 sekund, to je tedy po dnešním dni hodnota nejlepšího světového výkonu této sezony. Pavle, zase jsme se přiblížili k pokoření hranice 27 minut, což je absolutní světová extracída historických tabulek. Já pořád čekám, kdy přijde ten strop v závodech rančeku, protože my se pořád posouváme dál a dál. Vždycky si říkáme, to už není možné, světový rekord, jsme tady měli na jaře, teď na podzim další světový rekord. Já nevím, co nás může čekat příští rok. Ale ještě z pohledu závodníka, co vůbec znamená prolomení té takzvané bariéry, protože 30 minut to je samozřejmě ta hranice, na kterou už několik let světový atletický fanoušek čekal. Tak znamená to jediné, že ostatní ženy ví, že se to dá zaběhnout a budou se o to snažit, takže dojde ke zrychlení a k posunu času i u dalších závodnic. A právě teď sledujeme závodnici, která se postarala o největší vzrušení v tomto závodu, protože jsme viděli nový světový rekord, prolomení bariéry 30 minut. Teď právě stoupají na stupně vítězů ty nejlepší. Uprostřed Joycelyn Jepkosgejová, která opět pokořila Viola Jepchumbaovou, což byla obhájkyně titulu z roku 2016. A tohle je Joycelyn Jepkosgejová. Dnes v Praze překonala vlastní světový rekord. Do dnešního večera měl hodnotu 30 minut a 4 sekundy. Po dnešku 29 minut a 43 sekund. Praha a vůbec Česká republika, seriál Ranček běžecké ligy je už po několik sezon nejkvalitnějším organizátorem světových soutěží v silničních bězích a tyto rekordy prolomení historických bariér, to je jen ohromná odměna organizátorů. A jenom potvrzují výjimečnost závodů tady v České republice. Joycelyn Jepkosgejová, tedy znovu keňský triumf, nejenom v mužské, ale také v ženské kategorii. Opět vyslechneme státní hymnu Keni. No, z jeho pohledu to vypadalo jako velmi snadný závod. Proběhla 10kilometrovou trať v Praze s neobyčejnou lehkostí. A je úžasné, že Joycelyn sem jela si pro ten světový rekord a potvrdila to, zaběhla ho. To je vidět, že ví, jak se na ty závody připravit a že ta její příprava je promyšlená a probíhá tak, jak má. Joycelyn to jenom dokáže využít. Viola Jepchumba, Fancy Chemutai, Joycelyn Jepkosgej. Ladies and gentlemen, the best three of the final. Nejlepší světový výkon v mužské kategorii v rámci této sezony a světový rekord v kategorii žen na 10kilometrové trati
To je ta nejlepší pozvánka na další a poslední letošní díl seriálu Ranček běžecké ligy. Ten se uskuteční v Ústí nad Labem a znovu to bude půlmaraton v sobotu 16. září. Těšíme se na další běžecké souboje. Nashledanou. Mějte se krásně, nashledanou.